teďka řeknu. Dámy a pánové, přátelé Nímrodí, i vy všeliký potěr lesnický i nelesnický. Dlouho jsme přemýšleli nad tím, co předvedeme na naší poslední akademii. Nakonec jsme se nechali inspirovat inženýrem Zapletalem. Když on a jeho třída byli před pár lety ve čtvrťáku, stejně jako my teď, tak vymysleli scénku, učební pomůcku na jednoho z kalamitních škůdců, a to konkrétně na Lykožrouta Smrkového, neboli Ipsitypografus. Z vlastní zkušenosti víme, že v tom množství škůdců, které jsou v lese, se prakticky nedá orientovat. A tak jsme i my vymysleli scénku na dalšího z kalamitních škůdců, a to na Lykoroha Borového, neboli Hylobius abietis. Nyní se přeneseme do krásného, vzrostlého, smrkového lesa v mýtním věku. Tak přesně v takovémto lese Lykoroh Borový určitě neškodí. Zrovna přichází mladý, neskušený lesník, absolvent lesnické školy a vyznačuje obnovní prvek. Přitom si mne ruce, protože očekává veliké výnosy. Rezonanční výřezy, sem tam nějaká ta loupačka, no prostě nádhera. Pro vaši informaci, je to motorová pila značky Štýl z Roztečí prostě tak akorát. A máme to pokácen? Na jaře začal mladý lesník řešit zásadní problém zalesnění této holiny. Namísto toho, aby vytvořil takzvanou hercinskou směs, se rozhodl zalesnit borovici. Pro informaci, je to borovice lesní. A naši dělníci už zalesňují. Lesník si je samozřejmě musí pohlídat, že jo? Protože to jsou přece jenom studenti lesnické školy, kteří tam jsou na praxi, aby to náhodou neutopili. A musí vyzkoušet, si to zalesnit správně. Tak výborně. Jenomže samozřejmě my víme, že musí dodržet podíl meliorační restrukturalizace dřevin. Takže zalesním 25% Náš lesník ale zapomněl na jednu obrovskou skutečnost. Na brouka nosatce. Na našeho Lykoroha. A ne na jednoho. Tento 1,5 cm velký brouk totiž útočí ve smečkách. Zimu přečkali v půdě a teď vylézají a provádí uživný žír na našich borovičkách. On totiž bukne žere. Okousává jim krčky, chujáci. No a poté probíhá rojbu. Vajíčka kladou do těch čerstvých smrkových. Vajíčka kladou do těch čerstvých smrkových pařezů, které tu zůstaly po těžbě. To už si poškození všímá i náš lesník. Je celý zděšen. Ve třetím ročníku totiž nedával pozor, takže netuší, co je to za škůdce. Než zjistí, že je to Lykoroh, má ožranou skoro celou kulturu. Lesník přivolá dělníka a uloží mu, aby v požrané kultuře provedl takzvaný kurativní postřik. To znamená, aby ošetřil poškozené sazenice. Dělník si namíchá chemikálie do ručního zádového postřikovače, nasadí ochranné pomůcky a pustí se do práce. Dělník však nebyl poučen o pracovním postupu a BOZP a tak stříká celoplošně a nedává pozor na chemikálie. Když na to lesník přišel, nadal mu do ošklivých
kačátek a poslal ho do oněch temných míst. Musí totiž ošetřovat každého sazenici zvlášť a nastříkat na celý obvod klínku. Mezitím lesník pročítá moudré knihy a hledá možnosti ochrany proti klikorovům. Jednou z takových možností jsou lapací kůry. Mu chodí pryč. To jsou čerstvé borové větvičky vložené do kůry. Tolik kůry však lesník nemá, tak použije kus papundeku, že? Klikorovům čerstvé větvičky voní více než sazenice a vlezou do návnady. Schutní se pouští do otrávených větviček, když v tom dostanou křeče a umírají. Říkám, že dostanou křeče a umírají. Mladý lesník jásá. Klikorova se zbavil na dobro. To, co však viděl při prodeji dříví, teď musí vložit do vylepšování a rekonstrukce kultury. Teď, po několika letech, už mladý lesník ví, že se této špatné zkušenosti mohl vyhnout, kdyby zalesnil jinou dřevinou, nebo alespoň nechal pasiku rok přeležet. A tak končí naše komédie. Klikorov prohrává a stromy dál žijou. Že teď budete všichni odborníci na Klikorova Borového a chci vám popřát krásné prožití velikonočních prázdnin.